Potřebuju, abys odkoupila moji firmu. Proč? Protože jsem byl hloupej, naivní. Skočil jsem někomu na špek. Říkal jsem si, jak je skvělý, že mám novýho odběratele. No, pozvolna se ta firma stala mým vlastně největším odběratelem. Pak už vlastně byla jediným odběratelem, no. A pak mi všechno zrušili. Oni byli fakt dobří. Dělali to nenápadně. No, asi jak stárnu, tak jsem prostě ztratil obezřetnost. A nechceš spíš půjčit, aby se z toho vymotal? Ne. Prostě už nemám sílu začínat znova. Rozhodl jsem se, že firmu prodám, dokud ještě v kondici a není úplně zadlužená. Skoupá, těší mě. Jsem moc ráda, pane Zedničku, že jste dorazil. Dobrý den. Tady váš kolega mi nedal možnost říct ne. Trošku jsem změnil pocit, že když mu nevyhovím, tak mě unese. Můj nevlastní bratr je v tomto ohledu, jak si řekněme, nevychovaný. Tak se za něj moc omlouvám. V pořádku. Slyšela jsem, že byste rád prodal svoji firmu. Tak mě napadlo, že bych vám udělala nabídku. To vás asi zklamu. Jak to? Byly to fámy? Nebyly. Firmu musím prodat, ale mám jiného zájemce, takže bohužel. No počkejte, to mi neříkejte, že jste se s někým takhle rychle domluvil. A i kdyby, tak to přece není důvod si nevyslechnout taky mě. To ano, samozřejmě, že si vaši nabídku poslechnout můžu. Jen dopředu upozorňuji, že je ve hře někdo další.